Moroví doktoři jsou teď asi zas trochu v módě. Vypadali tajemně, nosili ty cool hadry a děsně dramatickou masku, kterou si v dnešní době berou na sebe ti, kteří jsou znudění obyčejnými kostýmy smrťáků a chtějí být nejen cool, ale působit i trochu vzdělaně. Samozřejmě, že populární je doladit si doktora trochu steampunkově a na zobáku masky je zapotřebí dát si záležet nejvíc. Hlavně ať ladí s naší osobností a vyjádří, jaké jsme individuality. Takže najednou můžeme zjistit, že je důležité rozlišovat mezi zobákem vrány, orla a kdo ví čeho. Dokonce to může i vyvolat dojem, že na tvaru zobáku originálně záleželo. Nejvtipnější podoby masek jsou ty, které šetří materiálem. Z masky zůstane jenom zobák. Je odhalený obličej, krk, někdy i ruce, ale zobák zůstává. Ten je na tom přece to nejdůležitější, ne? Kde se ale tyhle cool oblečky vlastně vzaly? Moje sestra morové doktory vtipně nazývá terénními pracovníky statistického úřadu. Krom toho to byli lidé své doby, vržení do situace, se kterou se museli nějak popasovat. Tak jako všichni. Představte si dobu, kdy udeří neznámá choroba, nikdo neví, jak ji léčit, nikdo neví, jak se šíří. Snad miasmou. Ale všichni vědí, že vymírají rodiny, že se města vylidňují po tisících a dříve nebo později, že dojde na každého. Rodiče v hrůze z nákazy opouštějí své děti s příznaky, domy s nakaženými jsou zazdívány, dokud všichni uvnitř nepomřou. Lidé si vžívají pravidlo memento mori. A v tomto chaosu a hrůze vyvstávají zoufalé pokusy o to, se před nemocí chránit. Tak jako dnes. I tenkrát měli lidé zapotřebí ochrany před nákazou. Jenom měli prostředky a vědomosti k tomu v kontextu doby. Zrovna jako my. Víra v miasmu vedla k pokusu ji odfiltrovat a tak přišli s dlouhými sosáky, do kterých nacpali vonou vlnu, oleje, octy a byliny a dýchali skrze ně. Plátna a kůže oblečení napustili voskem a přitáhli si je k tělu tak, aby nebyla odhalena kůže. Někteří si ještě stýskali celý na pochybách o funkčnosti svého ustrojení, protože jediné, čeho tím docílili, bylo, že se jim na kůži nedostaly otravné blechy. S hůlkou, díky které se nemuseli dotýkat vyšetřovaných a s psacími potřebami, šli tam, kde je bylo třeba. Ne v podobě dokonalých černých vran, ale spíš podobní podivným šedým či hnědým můrám. Jako sparchantilý hmyz s dlouhými vycpanými sosáky se odvážili tam, kam už nikdo. V té době bídy byli bohatí, protože se kdekdo pokusil zaplatit si za poslední naději. Mohli dělat pitvy. Jinak to byli jen druhořadí felčaři, které si najímala města. To, co v dnešní době nosíme jako jednorázové různé protichemické obleky a tak podobně, vlastně není nic jiného než to, o co se snažili lidé třeba v 17. století, kdy začali moroví doktoři tyto svoje známé uniformy nosit. Když tedy vidíme doktora vybaveného do první linie na boj s ebolou, díváme se na takový dnešní ekvivalent morového doktora, ale zase jen v patřičném kulturně-historickém kontextu. Takže příště si vezmeme na cosplay protichemický oblek s tím, že jsme moroví doktoři. A ještě jedna poznámka. Ne všichni moroví doktoři nosili ten cool obleček a ne všichni, kdo ho nosili, byli doktoři. Morovým doktorem se mohl stát nejen pochybný felčar nebo zoufalý mladý doktor na počátku kariéry, ale bez přehánění kdokoliv. Navíc podobné oblečení nosili i ti, kdo odklízeli mrtvé lidi anebo zvířata. Před vyvinutím toho obleku v roce 1619 tu mor již pár století byl a u mnoha morových doktorů zmiňovaných v dobových zdrojích o nějakém cool oblečku není ani zmínka.
Morovými doktory nebyli ti lidé kvůli tomu, co měli na sobě, ale byli jimi pro to, co dělali. Jak bychom si asi v jejich době poradili my? Když se tak v posledních pár měsících dívám kolem sebe, tak si ani nejsem jistá. A co vy? Pořád je ta maska tak cool?